Takže jo, nazdar lidi, tady je Darn, já vás vítám u dalšího dílu z mýho singlu. Chtěl jsem jenom ukázat, co zase vytvářím před dílem, jaký jsou přípravy. Dotáhl jsem si domů ovce, ale to rozmnožování je dost časově náročný, takže jsem se rozhodl jít si na výpravu, trošku se provětrat, podívat se po okolí. Našel jsem takovýhle krásný místo a ovcí je tu plno. Takže nastříhám si nějakou vlnu, potom sežem nějaký to dřevo, protože který tu budeme taky potřebovat samozřejmě na tu moji dnešní stavbu. Jinak v plánu je mlýn, určitě, plánuje určitě mlýn. A jenom co něco seženu, tak se do toho pustíme. Já se s vám zatím loučím. Uvidíme se za chvilku. Zatím. Takže jo, já jsem zpátky, nějaký ten materiál jsem sehnal. Zatím budu ještě muset natěžit, to si během dílu udělám nějaký střih. Zase si dojdu natěžit, co mi tamhle vyrostly třeba stromy, tam mi vyrostou nějaký stromy, tady rozmnožím ještě nějaký ovce, takže ještě během dílu udělám nějaký střih, ale teď už bych se pomalu začal, nebo pustil do stavby toho mlýna. Přemýšlel jsem, že by byl tady v tom rohu, určitě, aby to bylo takový jako pěkný a teď vrtuli sem, anebo vrtuli tam. Jakož to město bude tady, tak vrtuli sem. To je jasný, takže jo, takže vrtuli sem. Tak tam doskáčeme a začneme už pomaličku plánovat. Chtěl bych udělat takový válec nahoru a z něj pak vyčnívat vlastně ta vrtule, tak. Dobrý den, neviděl jste tady nějaký mlín? Pane, neviděl, dobrý, v pohodě, tak já stejně něco udělám sám teda. Zbavíme se těch torčí tady. Tak, a teď uděláme si nějakou tu koblovou základnu. Začneme tady od toho kraje, ať víme kam můžem. Zhruba takhle. Tak zkusíme třeba. Raz, dva, tři. To bude uzoučky 4, 5. Raz, dva. A tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. To by šlo určitě. Doufám teda. Uvidíme. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo, vyšlo mi to. Vyšlo mi to, výborně. A teďkom. Chtěl bych použít jakoby na trámy tohle tmavý dřevo. Dark Oak Wood, mám pocit. Jo, Dark Oak Wood. A chtěl bych to udělat tak, že tady vlastně budu jakoby procházet, tudy budu procházet, když budu chtít někam sem. Jo, tady třeba budu plácnout nějaký farmy, tam dole taky budou nějaký farmy, takže vlastně tady bude jakoby cesta nahoru k tomu mlýnu, tudy budu procházet skrz mlýn a půjdu třeba tady dolů, anebo tam. Jo, takže budu si muset udělat crafting table. To bez keců, budu ho potřebovat, tak plácnu krafťák a budu potřebovat nějaký koblový schody. Tak a teďkom určitě takhle ty zahnutý rohy, to mě se hrozně líbí. Dáme si to ze všech stran, jestli se nám to tady vejde teda. Hop, hop. No, vejde se to, bomba. Takhle. No, tady to bude takový, no, budíš, uvidíme. Přinoším se to zbourá, postaví znova, ne, teď je to Minecraft, tady můžem. Tak, jeden, dva, tři, mám to všude, výborně. A teďkom, pardon, teďkom, mohli bychom, už vlastně tady z toho už bychom mohli dělat ty tmavý sloupy. Jeden, dva, tři. Ne, určitě málo. Čekat, takže víc, zkusíme 5. 2, 3, 4, 5. Pořád málo, to je pořád nízký. To chce větší tu základnu. Takže, teď jsme kde 4, 5, zkusíme 6.
A jak my to vymyslíme? Dáme takhle ty trámy? Ale jo, dáme je takhle. Tohle to si určitě vezmu. A dáme tam místo toho třeba kobl. To je materiálu fakt není moc teď ze začátku, je to dost náročný. A teďkom, jak já jsem si to zhruba představoval, aby ty trámy jakoby vylejzaly takhle z toho mlejna, aby vylejzaly ven. Jo, jestli mě chápete. Dáme to i semka. Takhle. Podíváme ze spoda, jak to vypadá. No. Mám to lichý vůbec? Jo, mám. Takže takhle by to mohlo být. Zkusíme to udělat takhle ze všech stran. Takže já udělám vlastně tuhle tu záležitost, udělám ze všech stran, aby to bylo jakoby 4 vchody a hned jsem zpátky. Takže zatím. Takže jo lidi, já jsem zpátky, udělal jsem, jak jsme si říkali, ty 4 vchody, mám to v téhle podobě a u té stavby tak jsem přemýšlel nad tím, že se dojdu vyspat. Myslím, že to není špatný plán, i když já si tady vyplácám trošku té vlny, stejně ji budeme muset těžit, takže si uděláme postýlku. Ne, takhle jsem to přesně nechtěl. Takhle jsem to chtěl. Tak dáme si semka. Vyspíme se, jsem řekl. Ježíš, to je krásný, mi se tady hrozně líbí. Tak, výborně, vyspíme se. Už? Jo, dobrý. Přemýšlel jsem u stavby, jak bych pokračoval dál a napadlo mě právě z toho světlého dřeva používat tohle, nepoužívat tohle, ale tohle. Používat plenky. Zkusíme, jak to bude vypadat a uvidíme. Takže, měl jsem v plánu tady po těch stranách, jakože to dva, tak nedělat žádný okna, nic speciálního tady nevymýšlet. Takže si to takhle vyplníme a uvidíme, co dál. Uvidíme. Jinak, dosáhli jsme zajímavého čísla na YouTube, co jsem určitě nečekal, chtěl jsem opravdu poděkovat. Máme tam, mám pocit něco přes 4000 zhlídnutí, přes 400 odběratel. Nechápu, jsou tam. Já vám moc krát děkuju, doufám, že to budou ty praví odběratelé, který neklikli pouze z nudy, který vážně budou chtít sledovat, jak se to tady bude vyvíjet, který chodí jakoby za mnou, za Minecraftem a snad se časem zlepší ten komentář, budu zábavnější, pokusím se. Jsou to přece jenom pro mě jsou to začátky, ty začátky nejsou zrovna lehký a no, to je asi k tomuhle, zkusíme sem dát, jak to bude vypadat, jak to vypadá, co, pověz mi to, jak to vypadá, je to dobrý, jo, to není špatný, ale, ne, ježišmarja, ty, no, ježišmarja, tohle to mi tady dělají furt, pojď sem, staneš mečem, ty pitomče. No, takže už mám kšeft potom, mám brigádu na odpoledne. Tak, zkusíme se teda takhle všude tohle z toho. A budeme pokračovat dál teda. To jsi mě naštval teda, jako, to jako každopádně. To mě tady dělají furt, nestíhám je vraždit. Tak, a teďkom plán nějak to uzavřít, jako aby tady byl takový první prsten. No, ale to bych chtěl nějak, aby to bylo z toho tmavého dřeva všechno, aby to bylo v jedné barvě. Když bychom si udělali žebříky, uděláme si nějaký žebříky, já nevím, plácnu, zatím stačí. No, zatím stačí, jenom bychom se dostali do té první vrstvy, tak z čeho to uděláme? Uděláme si nějaký střed, abychom se tam měli jak dostávat. Hop, jau, tak to by šlo. Tak a zkusíme semka dát takhle tohle to dřevo. Jau. Radši se nažeru, než se zabiju, tak jako... Jsem jenom člověk, že jo? Takový pád z vejšky. Tak budíš. Jak by to vypadalo? Že bychom tam dali tohle tmavý. Nevím. Je to chudý. Pardon. Nápad. Ty fencety tam chci použít, to vím, ale zkusíme tam dát ještě schody. Zkusíme schody takhle. Ne. Tak dáme si sem takhle schody. Prosím tě,
Teď ne. Dáme všude, jestli nám vyjdou teda. Jestli nám budou stačit. No. Nebudou, protože jich máme málo, když je pokládáme vedle. Jo, defense jsem chtěl zkusit. To bude vypadat, schválně. No, z mýho pohledu Los Perfectos. To určitě. Z vašeho pohledu nevím, dozvím se časem. Tak, teď budeme pokračovat, zkusíme si tady rozšířit tuhle tu záležitost. Uděláme si to všude pěkně, ať to máme hezký komplet. Ať to máme komplet. Tak. Dáme si jako všude ty tmavý bloky. Ne, takhle ne. Máme takhle. Jo, hlavně, že jich mám dost, že tady můžu pohazovat po zemi. Tak, tím bychom měli tohle. A... jak budeme pokračovat dál? No, zamyslím se, popřemýšlím. Dodělám takhle všude ty schody s těma fencema a ozvu se. Takže zatím. Já přemýšlím. Já stále přemýšlím. Ano, já pořád přemýšlím, nevím. Nevím, napadlo mě něco, zkusíme, uvidíme. Budu na to potřebovat určitě plenky. Plenky, no, ty určitě potřebuju, tak. A nápad byl... here. Není to moc světlý. Nevím, uvidíme. Zkusíme si udělat nějaký schody. Potřebovat, Ježíš Maria, co jsem provedl, jo. Tak, uděláme nějaký schody, ať máme. Tak, a teď plán je takovej, makovej, že potřebuji, aby mi to z toho nějak jakoby vyčnívalo. Nějak vyčnívalo, no hele, takhle ne, zkusíme to dát níž, ten vchod je moc velký. No, to by mohl být vchod, výborně, takhle by mohl být vchod. Když tam. Ale jo, už se to začíná rýsovat. To by klidně mohlo být tady to. To by mohlo být. Tak, uděláme si to takhle asi všude. Asi určitě. Hop. Nasázíme si sem ty bločky. Mně dojdou samozřejmě schody, to je jasný. To jako, s tím jsem vůbec nepočítal, že mi dojdou schody. A když možná budou stačit, uvidíme. Jo, tady to vlastně jako bych chtěl jako křižovatku. Jako používat jako křižovatku prostě k farmám, do města a nevím. Tak nakonec mi možná dojdou spíš ty plenky, jo. Třím než ty schody. No a teďko už to bude jenom horší. Pardon, a jenom složitější. A my už budeme potřebovat jít nějakým způsobem nahoru. Takže já si vezmu sebou krafťák. To určitě. A nebo nejspíš si tady nejdřív udělám jakoby patro. Jo, udělám si tady nejdřív to patro. A nevím, třeba tolik, může být. No, ten kobl tam nebude, jo, ten potom až bude dost materiálu, tak ho vyměním. Ale prostě zatím. Vážně nekradu a toho dřeva není dost. No. Vyskočím si nahoru a udělám si kolem dokola tu plošinku, abych tam měl po čem chodit. Se teda nezabiju opět. Hop. Ne, nezabiju se, výborně. Tak, tady bychom mohli mít první patro, dáme si sem nějaký to světílko. Kdyby náhodou jsem řítil někdy v noci a znáte to, tady creeper a pak to budu stavit zase 10krát a opravovat furt a... Ne, žádný takový, ty zelený smysly tady pochodující, to není nic příjemného. Tak. Ne, Ježíš Maria. Jo, tak tady si taky dáme zatím nějaký osvětlení. Ta podlá, ta se samozřejmě dodělá. Ten výlez nahoru, ten taky bude nějaký jiný, ale tak zatím. Jenom abychom se tady mohli pohybovat. To už by mohlo stačit, ne? Doufám teda. No. Jo, to bude stačit, výborně. Výborně, materiálu máme dost. Jak koukám, tak.
A teď plán je takovej, že plán není žádný. Kde já mám tady ty sloupy? Tady mám ty sloupy. Jo, tady mám ty sloupy. Takže odsaď bych pokračoval, já nevím, nějakých 5, 10. 5, 10, 8, 8. 8 bloků třeba zkusím 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Au. Jo. A ta výplň mezi tím, tak bych chtěl zase z toho světlýho dřeva. Tak si nějaký uděláme. Já si myslím, že mi nebude stačit to tmavý, ale. To bude průser. To bude průser, budu muset ještě jednou stříhat, mně se to ale nelíbí, protože s tím je spousta práce, no ale budiš. Budiš, dejme tomu, udělám to pro vás, aby jsme si teda dneska dodělali ten blain. Nebo aspoň jako tu hrubou stavbu, zase taky ty detaily. To už můžu dělat za kamerou. Au. To mám, takhle to mám. Jo, takhle to mám. Sakra. No, udělám ještě jeden, pak si půjdu lehnout. Kolik to mám teda? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm jsem dával. Dáme 8. Hop, hop, hop. To mohlo být ono, ne? Jo. Tak. Jsme ve stejné výšce, jsme ve stejné výšce. Tak se dojdeme vyspat. Řekl jsem, dojdeme se vyspat. Jak nám to tam krásně roste. Ježišmarja, to je paráda. Nebude to moc úzký. Nebude to moc úzký, to bude dobrý. Zkusíme to, uvidíme, co nám zbývá, že jo. Tak já se nažeru, než tady zabiju. Jak mě to tady máme? Takhle tady. Tady, jo. Asi tam dám rovnou všechny, ať tady nehledám. Jo, když tak zatím koblem vždycky, jo, aby si věděl dárne. Tak, hop, hop. Ty vám mě fakt nebude stačit, ale. No, to snad není možný, to je jak na schvál. Nechci to už stříhat. Tak, tím bychom si udělali jakoby to vrchní patro. A tady z toho už jsem plánoval, že by mi vycházela, nejsem vysoko, ne. Ta vrtule, ta hřídel tý vrtule. Tak, zabiju se, nezabiju se, výborně. Sem obsadíme nějaký ty bloky. Jako plán je, no. Teď to ještě zrealizovat. Vždycky to nejhorší, no. Zrodí nápad a pak to stav, dárne, pak to stav. Jo, to je ono. Ten tady bude určitě pěkný, takový design. No. Teď je otázka. Dřevo mám, když tak tamhle mám, si natěžím. Teď je otázka. Jak my to tady vymyslíme? Já budu chtít mít tady někde tu hřídel, tady do toho směru, tak mi bude potřeba, mám nějaký schody, mám schody. Uděláme si tady nějaký takovej, že by takhle. Ještě se podívám ze spoda teda, jo, jak to vypadá, aby to nebyla nějaká příšera. Teďko já bych to chtěl, aby mi to vycházelo. Ne. Aby ta hřídel jakoby, jo, šla. Kolik, nedáme tady okno rovnou? Mohli bychom tam dát okno, to je jasný. Dáme sem okno. To je malinký, ale to mně se nelíbí. Dáme semka, co? Bude to dobrý. Podíváme dolů, uvidíme. No, tak jako, myslel jsem si, že to bude úzký, ale je to dobrý, když se podívám tamhle, je to dobrý. A tady z toho vlastně mi bude vycházet ta hřídel. Teď ale, nevím, udělám jaký z toho tmavého dřeva, nebo z toho světlého uděláme hřídel, to je jasný. Ať to není všechno v jedné barvě. A dobrý, já dojdu udělat ten zbytek. Udělám to všude stejně asi jo. Já nebudu mít do schodu. A dárne, prosím tě, zase chceš nahrávat 40 minut, tak budíš. Jsem si taky plácnu nějakou tu torči, krafťák, schody si vyrobíme, kolik si vyrobíme schodů? No, 11,
Kolik jich tam potřebuji? 2, 4, takže 3x, 4, 12, super. Takže mi jeden chybí, takže stejně budu muset ještě udělat. Tak, trošku pořádek v inventáři a já to udělám ze všech čtyř stran, natěžím si nějaký ještě dřevo, budem potřebovat, takže si dojdu tam natěžit dřevo. Dáme dřevo, ostříhám zase ovce a ozbu se, ať to není nekonečný díl, takže jo, zatím. Takže vypadá to dobře, aspoň teda podle mýho. Zatím nevím, až tam bude ta vrtule, bude to úplně jiný. Rozhodl jsem se vás klamat, nedoděláme to v tomhle díle, tlačí nás čas, máme toho ještě dost. Takže jsem se rozhodl tohle z toho rozdělit na dva díly. Ten mlýn, bohužel, ta stavba pro mě je časově dost náročná. Takže uděláme si tady ještě nějaký takhle ty výplně, to pak předěláme, ať je to tady hezčí. Zatím jenom ať tady něco je, ať to není takhle děravý. A v dalším díle bychom si dodělali ten mlýn, ještě tady něco teda postavíme, jo, nebojte se. Dodělali bychom si ten mlýn a nevím, pak buď bychom se šli zabrančmajnit, trošku pokecat. Další díl bude 9. pak bude velký 10. číslo, dejme tomu. A v tom 10. díle bych chtěl něco hezkýho. Uvidím, něco vymyslím. Nechte se překvapit, já snad na něco přijdu, nápady by byly, ale všechno to chce spoustu materiálu, takže to budu se trošičku odlehčit. Naznačíme si tu hřídel, kde by měla být zhruba a když tak si uděláme jakoby. Já jsem totiž plánoval, že tady odsaď povede ještě malá věžička nahoru, jo. Takže nejdřív si seženu krafťák, jsem ho odnes někam zase. Jo, odnes. Natěžil jsem nějaký to dřevo teda a kolik já to budu potřebovat? Zkusíme stolika. Jo, dejme tomu. Tak. A asi radši ještě tolik. Takže. Tady by měla být nahoře ještě věžička, ale já bych chtěl už tady okolo, tady, mít jakoby schody. Schody prostě, aby to už připomínalo střechu. A teďkom jak já jsem to plánoval. To už je horší, no, s tím plánováním. Dáme sem nějaký takhle bloky a takhle tady kolem dokola budu mít takovou střížku a odsud potom, já nevím, ještě to zúžím, tak bude ještě malá věžička a na tý bude opět střížka. Ať to nějak vypadá, no. Nevím, jestli se vám můj styl bude líbit, ale prostě tady jde hlavně o mě, že jo. A vy prostě buď budete souhlasit, anebo nebudete, ale stejně s tím nic neuděláte takhle. Takže asi takhle. Jenom, ještě jsem vám chtěl něco říct. Něco důležitýho. Jo, Facebook. Píšou mi tam lidi, píšou mi různý dotazy. Chci vám pomáhat, bohužel už jsem říkal, tenhle týden mám odpolední, takže nemám na vás tolik času. Občas vypadám nepříjemný, ale budíš. Prostě s tím se nedá nic dělat. Dalo by se říct, že plně k dispozici budu až od soboty dopoledne. Do té doby prostě dá se říct, že odsekávám. Jo, prostě ale s tím nic neuděláte, já jsem v práci, potřebuji k práci obě ruce a nemůžu si furt hrát jakoby s telefonem, což určitě chápete, ale to bych sem netahal reálný život. To jenom abyste věděli, že to nemyslím špatně. Jinak vytrol mě YouTube, včera jsem 3x uploadoval jedno video, pokaždý jsem ho zveřejnil, doplnil jsem popisek, název a publikoval ho, abyste to mohli shlédnout, tak se stalo opět neveřejným a smazali se všechny věci, které jsem tam doplnil, takže u posledního singlu dílu 7 prostě není náhleďák, i když už jsem ho tam dával 10x, není tam popisek, snad se mi to podaří prostě dodělat, uvidíme. Tak, dáme semka takhle nějaký ty bloky, ať máme na co stavět. Takhle třeba, pak tady budu muset dát všude hnědou vlnu, protože nechci, aby se mě tady něco spavnovalo a torčky se mě tady líbit nebudou, já jsem tady zatím teda dal torčky, ale budíš. No a tady co povede pak nějaká ta věžička a tamhle tou dírou, já jsem chtěl jakoby prostrčit hřídel. To bude challenge. Tak schválně. Tady do toho místa. No. Jaký je to věžce? Tadle? No snad jo, říkali jsme, že dáme tohle dřevo, zkusíme. Tak. Tady to prostě bude to tady okrasný, jo, to se nedá nic dělat. Nebude to jakoby vypadat funkční, to potom ještě doladíme.
A plán byl takový makovej, že teď spadnu, určitě se zabiju. A chci zkusit trefit ten blok tam. Jo! Jo! No, super. No a teď ještě jednou takhle a bude to ono, no. Zkusíme se tam někudy protlouct, možná, že nebudeme muset znova padat. Jo, výborně. A teďkom já nevím. Zhruba takhle. Zhruba takhle. A tady na tom už by vlastně byla ta vrtule, kterou si teda doděláme v příštím díle. To bych když tak dal na timelapse, protože to bude zdlouhavý, jo. Takže tady pak takhle prostě budou ty... nevím. Prostě ty plácačky. Dejme tomu. A tady doděláme tu věžičku. Pokusíme se nějak ten interiér. Něco okecáme, pokecáme. A to by bylo pro 9. díl. 10. díl teda něco toho speciálního, to uvidíme. Zatím to vypadá takhle, bohužel. Říkám, jsem časově omezen, za chvilku musím do práce, takže nestíhám, nestačím, vůbec nic už nestačím, nesvačím, jo. A mám ještě dost práce, tady budu se po zajíci opravovat pole. No, já si myslím, že když si domyslíte tu věžičku a domyslíte si tu vrtuli, takže to bude dobrý. Já si myslím, že to bude dobrý, jo. Takže nekřičte na mě. Já se s váma pro tenhle díl loučím. Rád jsem vás opět viděl. Doufám, že vy mě taky. Začali jsme stavět. Teď už plánuju budovat hlavně na povrchu, ať už se to tady trošku mění k obrazu našemu. A tímto se s vámi loučím. Mějte se hezky. Ptar.